Zdravím dámy a pánové, pěkný čtvrteční podvečer přeji všem a vítám vás po čase opět u streamu z The Forest. Doufám, že tentokrát už se slyšíme na poprvé a nestane se to, co v poslední době několikrát. Slyšíme se, doufám, že ano, všechny vás zdravím ještě jednou a zhruba měsíc od posledního streamu, pak byly Vánoce a neviděli jsme se, pokud sledujete pouze Forest, takže je na čase se na to opět vrhnout. Zdravím vás všechny, jak se máte, doufám, že dobře, doufám, že se těšíte na víkend a doufám, že jste se těšili na dnešní stream. Minule jsme toho zvládli docela dost, to byl hektický stream, tady jsme spoustu nového vybavení, zbraní, hodně jsme si zabojovali, prozkoumávali jsme, bylo to drsné. No uvidíme, jak budeme dnes pokračovat. Mám takový nějaký přibližný plán, kterého bych se chtěl držet, takže uvidíme. A ano, počujem tě, říká Pavol Novák, takže super, slyšíme se, vidíme se a to je hlavní. Zdravím vás všechny, jim tady Vladimíra Rybára, Pojta Havel, Michal Sromčík, Lukáš Krejčí, Martin Pajdla, Honza on YouTube, Petr Mikeska taktéž, Pavol Novák. Vítám vás všechny, jsem rád, že jste dorazili a jste připraveni na trošku toho hororu, ať už přímo díky Forestu, nebo díky tomu, jak špatně to budu hrát. Klasika. Tak uvidíme. Chtěl bych dneska dosáhnout několika věcí, protože se velice, ale velice rychle blíží vydání Forestu 2. A chtěl bych ho hrát nebo streamovat, ale ideálně do té doby bych chtěl jedničku projet, takže máme co dělat. Bude to asi hardcore. Snad to stihneme. Já myslím, že ano. V podstatě jakoby ta hra, když člověk chce, se dá dokončit skoro kdykoliv. Ale se to nějaké přípravy, nějaké věci a nebude to snadné. Já zdravím nevídaného kaktuse. Zdravíčko Moldo, tak už to bude ten jeden rok. Je to tak, chlape. 12 měsíců hvězdou. To je něco. Takže díky moc za podporu. Roční členství na hvězdné úrovni navíc, takže je moc, chlape. Moc děkuji za podporu a rád tě tady vidím. A kdo ví, třeba dalších 12 měsíců? Uvidíme. No a zároveň také velké poděkování Lukáši Maščuchovi, který se vrací mezi členy, dává se legendou kanálu rovnou, tak to je pecka. A neukazuje mi to jeho prodloužení z nějakého důvodu. Přitom vím určitě, že byl členem, možná ale na jiné úrovni, proto se to nějak nespojilo, těžko říct, ale Lukáši, díky za legendu, to je něco a moc si toho vážím, díky za takovouto neskutečnou podporu členů kanálu, je zapotřebí a pro budoucnost tohoto kanálu jsou zatraceně důležitý, takže díky moc si tobě, Lukáši. No a Honza on YouTube, legendou, jeden měsíc, respektive nadcházející druhý. Plánuješ rád Spider-Man nebo Spider-Man Miles Morales? Momentálně to zatím v plánu nemám, ale moc děkuji za také maximální členskou podporu. Vážím si toho, vítám tě tady také na streamu společně s ostatními a snad se budeš dobře bavit. Díky moc, Honzo, díky, vážím si toho, ty borec a legenda. Já Forest dohrál za 3 hodiny a mohl jsem i zamíněnou, že jsem si tu hru užíval. Jo, jasně, no, jasně. Dá se samozřejmě dřív, ale člověk se baví, staví, prozkoumává a tak dále. Takže projet to jenom nějak rychlopalbou. To je na nějaké ty speedruny. Až když už si to poprvé člověk nějak v pohodě užije. Zdravím také Jindru Podrázkého. Ahoj, jak se máš? Doufám dobře. Vidím tě tady rád. Čau. Ano, byl jsem legendou, teraz to už je jeden rok a 2 měsíce, tak uvidíme, možná, že to jenom dneska blbne a nějak se to napojí, já vím, že se to občas stává, takže uvidíme. Takže díky a 13 měsíců nováček Vojta Havel, já na cestě na druhý rok, předkočen na měsíc, díky moc za nováčkovské členství i Vojtovi, palec nahoru pro tebe a vy jste se rozjeli tady na začátek, Jindra Podrázký tady daroval někomu z vás a kdo je tím šťastlivcem? Tak tím šťastlivcem je Filip Vašíček, který dostává darované hvězdné členství.
Takže děkujeme Jindrovi, gratulujeme Filipovi, že se stává teďka díky němu hvězdou. Jindro, díky moc, vítej. A Petr. A Petr Mikeska přispívá do mlýna. Když hororovka, tak něco na pleny, no, to bude potřeba. To bude potřeba určitě. Díky moc, Petr, vítám tě, díky za mega příspěvek, za úvodní donate a moc si toho vážím a na pleny to bude určitě použito. Protože jsou potřeba. Díky, díky Petr, vítám tě, moc děkuji. No, teď už si vás přesunu. Vletíme na to, máme spoustu práce před sebou, takže vletíme do akce. Tak, co bychom měli, snad jsem nic nezapomněl, hlasitost by měla být snad OK. A vy byste měli vše vidět a slyšet? Já myslím, že jo. Takže pojďme pokračovat, kde je poslední čas, 7.42 je poslední čas, my jsme nevylezli ani z té jeskyně, já jsem vlastně získal ten moderní luk a tam jsem skončil. To je komplikace, na to jsem úplně zapomněl, takže nejprv budu muset přežít cestu ven z té jeskyně, než budu moci dělat to, co jsem si naplánoval na dnešní stream. Čím nějaké divné zvuky, hnedka od začátku. Takže kde jsme, trošku se rozkoukat, já si to nepamatuju vůbec. A tady jsme našli někde ten luk. A ještě tady máme šípy, které se hodí, takže paráda. Ono se to tady zase pálenka víc neunesu, tak to bychom měli rychle zužitkovat a něco z toho stvořit. Já jsem tady našel tenhle moderní luk, což je perfektní. Tady máme toulec na moderní šípy, kterých máme poměrně dost, zdá se. Vypadá to tak. A pojďme nějak zužitkovat ty pálenky. Třeba molotov. Děláme pár molotovů. Protože škoda, že se to nedá nějak rychleji udělat. Ať je tady nenecháme ležet. Molotovy se nám stejně budou hodit určitě. Teoreticky bychom mohli udělat i výbušninu nějakou. Že je na to ta páska, pálenka, hodinky, mince a obvodová deska, bohužel. Máme i výbušninu. A ještě si když tak nechejme něco. Dobrý, jsme prozatím připraveni. Máme také motorovou pilu. A jinak mám se celkem fajn mod, jen jsem poslední dobou nějak nestíhal a dnes jsem ten začátek málem zaspal. Přišel jsem z práce, lehnul a usnul jako dřevo. Tak to chápu, a vůbec se ti nedivím, takže jsem rád, že jsi tady, ale odpočínek je taky důležitý. Takže tak, ahoj Moldo, už jsi viděl Wednesday, jo, viděl. Nějak se mi do toho nechtělo, ale přesvědčilo mě to, jak to lidi chválili a bylo to dobré, bavilo mě to. Takže fajn. No, mapa. Kde tak jako asi jsme? Potřebujeme se dostat pryč. Doufám, že tady budu mít dneska zase některé rádce, protože budu potřebovat rady. A pojďme ještě teda pozbírat ty pálenky, které jsem tady našel. Oheň potřebujeme nějaké, máme nějaké maso? Nemáme. Tyhle ty zvuky jsou hrozně divné ty zvuky. Berem klacky, berem všechno, co tu je. Všechno se může hodit. Další pálenky. Ty vole. Dámy a pánové, já musím dělat molotovy. Čím víc jich bude, tím lépe. Molotov, látka, tlačítko G. To je vždycky taková kombinace všeho. A myslím, že kyslíkových bomb máme dost, takže to není úplně potřeba. Takže jsme zásobení. Vím, kde jsme. Někde v jaskyni. Jo? Děkuji, Vladimíre. Prášky netřeba. Chtělo by to se napít. Mimochodem. Baterie 3%. Luxus. Tak pojďme to plnit. Můžeme si posvítit zapalovačem, no, nepotřebujeme zatím.
Jaké máme šípy? Šípy se dají přepínat R-kem, to jsou nějaké zápalné, to jsou nějaké ty moderní. Ať jsme vyzbrojeni. Tohle je podle mě slepá ulička, ne? Tady se nedá nikde nikudy zdrhnout. Bych řekl. Jdeme. Něco jsem tam zbořil. Já myslím, že musíme plavat a nevím kudy kam. Každopádně budu potřebovat asi tu baterku pod vodu. Nebo vlastně má světlo, ne? Ten dýchač pod vodu. Mám takový divný pocit. No každopádně plavem. Ale neznámo kam plavem. Jo, má to světlo nějaké. Taky světové bomby mi moc nezbývá. Vodové desky v krabicích, ty vole. Tak ještě zpátky rychle. Voda je jediná cesta. Rychle nahoru. A rovnou si doplním i kyslíkovou bombu, protože stejně tady je. Tak já si doplním tu, kterou mám. Užít. Použilo se to? Doufám, že ano. Takže ji teď sebereme. A v krabicích myšleno, v krabicích jako v tomhle? Třeba? Ne, tady jsou ty krabice nějaké. Ne, to nejsou oborové desky, to jsou šípy, které se hodí. Dynamity nepotřebujeme. Nedá se to opravdu nějak rozsekat tyhle ty? Jako upřímně, jo, tady, a jenom jedna teda, no. Říkal jsem, že v množném čísle oborové desky. Ale aspoň jedna se hodí, každá výbušnina může být užitečná. Takže ty vole, já mrznu. Neměl bych se zahřát, než půjdu do vody. Držuje se ale tady. A tady bylo někde ohniště, bych přísahal. Pojďme se krátce zahřát. Krátce se zahřát, trošku zahřejem. Tak. Zahřát prdílku. Uložit ruku předtím, než jakoby půjdem do akce. Už jsme takhle připraveni. Plánuješ někdy hrát Subnautiku? Subnautiku už jsem hrál, takže asi znova nejspíš ne. Tak a teď už tady skutečně můžeme do vody a někudy zdrhnout. Takže jo, plán. Já myslím, že asi jediná cesta možná zpátky, kudy jsme přišli. Otázka, kudy jsme přišli. Tam se někam dá plavat, tak plavejme. Dá se plavat i rychleji, akorát mě to bude asi více unavovat. Tyhle tam se něco hýbalo, bych jakoby docela. Světlo se tam hýbe, ale proč? Můžu to někde vyplavat na povrch? Tak tudma jsem podle mě přišel. To byla ta jeskyně. Ty vole, já zmrznu, ale. Tady ale potřebuju rychle, tady nemůžu prostě riskovat, takže si raději rozsvítíme baterkou. Mimina! Tohle jeskyně, kde nebudeme válčit, tohle jeskyně, kde budeme zdrhat. Čím se krčí. My se tady asi obnovili bez taky mutanti, ale myslíte, že za mnou pořád jdou? Já doufám, že ne. Corina je tady. Zahřeje mě i tenhle mini plamínek? Ne, co asi? Tenhle mini plamínek mě asi nezahřeje. A možná, že když budu se hýbat, tak se rozhýbu. Co nějaká strategie, Moldo? Victoria 3? Nebo další. Laká mě Crusader Kings. Lepkoni. Laká mě Crusader Kings. Nikdy jsem to nehrál. Chtěl bych to někdy zkusit. Obávám se, že by to asi pro nikoho na mém kanálu nebavilo. Mě možná ano.
Já se pokusím s tím prázdným žaludkem vydržet, než vylezeme ven a tam někde čapnout nějaké maso. Ty kocou, co děláš? Kočko. Dáš si mi srandu? Ona se bude předvádět teďka, když jsem ji tady nechal na stream. Tak bude vymýšlet nějaké kraviny, které normálně nedělá. Pojďme si to sejfnout, když jsme přežili tu cestu teda. Nespálit se přitom. Hru máš dost na hlaso proti tobě. Tak dejte vědět, dámy a pánové, jestli je nějaký problém s hlasitostí. Jestli to je u všech, že je hra nějak příliš hlasitá. A mě neslyšíte. Dejte vědět, dejte vědět. A pojďme svítit. Jo, tu jsem přišel, ne, bych řekl. Jindra si pořídil právě CK3 se všema DLCčkama, ty vole. Já mám pocit, že slyšel, že ta DLC politika těch vývojářů Crusader Kings je nějaká brutální, že je těch DLCček zaprvé strašně mnoho do každého dílu a že jsou strašně drahé, nebo co? Ahoj Zrsku, někteří říkají, že zvuk v pohodě. Někteří říkají, že moc nahlas. Tak můžu to trošku ubrat. No takže toho zvuku moc není, tak já jsem to zvedal trošku, abychom slyšeli. Ale nevím, kde tu je zvuk. Tady asi možná ani není zvuk, ne? Grafika, ne, hra, zvukové efekty. Můžeme ubrat. Hudba. Vidíme, trošku to stáhneme a už je kočka na stole. Už je kočka na stole. Nevím, jestli ji vidíte, možná od sasu vidíte, proč se tady motá. No tak teď se zahnala do kouta tady kolem toho mikrofonu, tady teďka nevím, kudy chceš projít. No, tak tady se nevytočí, žolka. Já tady zemnu kvůli tebe. Jo, jasně, do mikrofonu. Ty skokan, pojď sem, pojď sem. Tak, pozdrav, tam do kamery pozdrav. A běž. Já tady srovnám mikrofon, sorry, pokud jsem do toho mikrofonu nějak napálil a šlo to nějak brutálně slyšet. Utíkej. Tak, kočičí návštěva je za náma. Díky Matěji za radu. Je to Corina. Do Corina a já jsem zase zapomněl, kde jsem. Tady je Djoura. Takže tudy nemůžu jít jaksi. Nevíte, jaká je nejrychlejší cesta odsud pryč? Na povrch? Já myslím, že my jsme tady strašně dlouho šli. Nějakýma těma chodbama a jeskyněma. Nemám žízeň, musí to vydržet prostě borec. Musí to vydržet. Tohle si matně vybavuju. Jo, tohle je teďka hlučné trošku, ten vodopád. Tak od něho zdrhneme. Tady je. Ne, tam se nedostanu, tam se nenatáhnu. Dej si tu masku. Jo, mohl bych teoreticky. Tyhle, raději to nebudu dělat na laně, protože si ještě nabiju držku. Jo, Alt F4. To je taky případně řešení. To je rychlý útěk ze stíně. Ale preferoval bych jinou variantu. Teď pojďme si to sundat. Já to chci sundat, já to nechci nasadit, no vida. Zapomněl, jak se tady leze po tom nesmyslu. Doufám, že je to OK. Podlomé vezer zatím v plánu není.
Artemi, před chviličkou jsem ti odpovídal už. Jsi tady zrovna nebyl, bo jsi někam odskočil. Ano, viděl jsem. Celkem dobré. Moc jsem od toho nečekal. Moc se mi do toho nechtělo a nakonec mě to bavilo, takže dobrý. To tady je možnost a cest kudy jít. Ty vole, já nevím. My jsme přišli. Jo, tam jsme přišli. Pojďme nahoru. Já mám pocit, že celý tenhle stream možná bude jenom cesta z jeskyně ven, na to, že ještě chtěl bych získat přístupovou kartu a chtěl bych se dostat na dno toho kráteru. A otázka je, jestli se to... To bylo natěsno. Už jsem padal. Nevím proč. Tady je další lano. Pokračujeme. Zatím bez mutantů. Tak snad to vydrží, ale ty vole už potřebuju opravdu pít a jíst. Jinak zhebnu. Je to úplně obrovské, no. Já jsem zvědavý na tu dvojku, která má být prý několikanásobně větší. Už tak je ta mapa dost velká a navíc ještě v podstatě pod celým ostrovem jsou ty jeskyní komplexy. Takže ta hra je úplně mega velká, tak si nedovedu představit tu dvojku, jak má být obří. Úplně šíleným způsobem. Tady zase... Jo, taky už jsem si myslel, že je po mně. Hlavně, já někam jdu a vůbec nevím, jestli jdu správně. Někam nás to doveze, ta cesta. To je vždycky u každé cesty jistota. Ta cesta vás vždycky někam dovede. Otázka, jestli tam, kde chcete, nebo jinam, nebo... Něco jsem sebral. Restraining order, jak je to v češtině? To je ten za, jakoby... Vůči tomu přibližování, ne? Nevím, na co je tady červená barva. Když stejně tady je... 100 hektolitrů vody. Kterou musím projít a očistí mě to od té vody. Jsem ztracen, dámy a pánové, jsem naprosto ztracen. Někde na druhé straně ostrova, ty vole. A tam by mohl být nějaký východ. A nebo taky ne. Pojďme se rychle napít. Nevydržel jsem to. Doufal jsem, že to vydržím. A nebudu muset plýpat ty limonády, ale... Nevadí, tak tady máme limonády jako na zavolanou. Byl jsem tady? Nebo jsem tady nebyl? Bestie! Malá! Chlupatá, teda nechlupatá. Víte se, kolik jich tam je, tak tady jsem asi nebyl. Musíte po mě skočit. Hebni. Jsem nehýbej. Au! Tak jenom... Polechtal tím trošku. Nejsou tady ryby třeba? Oh! To jsou ruce. To jsou ruce. To nejsou ryby. Ale jsou tu lana. A v krabicích je velké kulové. To samé jakoby nějaké truhly za drama. A tak hodí se ta látka je. Myslím neomezená.
Vydej se opačným směrem asi venku. Otázka, co znamená opačným směrem a v jakém momentu jsi to říkal? A kurma jsem přišel. Ty vole. Já myslím, že jsem přišel tudma, takže zkusím opačným směrem. Jdem na domeček. To jako dává smysl, ale pod zemí je to samozřejmě trošku komplikovanější. Možná tady, tady? Já jsem vylezl ze spodu, takže když budu pokračovat... ...te... Ty malí vypadají jako kuřata, hodně na grill. No, skoro. Jako ochutnávat bych to úplně nechtěl. Ahoj, co říkáš na to, že Kevin Harvick po letošní sezóně ukončí kariéru? Přímě... Ty nejsem jistý, kdo to je? Nejezdí v NASCARu nebo v IndyCaru nebo tak něco? Něco mi to jméno možná říká, ale jistý si nejsem, takže názor na to nemám. Jak dlouho hraju Forest? Tohle je šestý stream, každý byl tak zhruba 2,5 hodinky. Takže já nevím, nějak kolem 15 hodin asi. TCA. A pořád to neumím. Což je patrné. Tady máme nějaké ty... kolegy z letadla. Hodinky, které jsem vypotřeboval na výbušniny. A vida, jsme venku. Jsme venku. A dokonce mi zůstala ta červená barva, takže to by mělo být dobrý. A kde jsme teda? Na povrchu. Já stejně do téhle jeskyně budu muset jít zpátky, protože mě někdo říkal, že přesně v téhle oblasti někde kolem, kde jsem na té mapce, by měla být jeskyně, kterou se dostanete na dno toho kráteru. Tam se potřebuju dostat, ale ještě předtím se potřebuju dostat na západní pobřeží a tam se dostat k nějaké té přístupové kartě, kterou tam prý někde budu potřebovat a má být někde tam tím směrem. No, teď by to chtělo se dostat k nějaké mé základně. Obě jsou tímto směrem. Želvo si poblíž jako první. Takže sorry, já jsem ji nezabil. To jí... Já se jenom schovala ta potvora. Tak vylez. Ta katana moc nevadí, ona nemá ráda spíše... kopí oštěp. Máš pláně ještě nějaké retro? No vzhledem k tomu, že to skoro nikdo nesledoval, tak... rád bych, ale nevím, jestli do toho půjdu. Sebral jsem nějaké to maso? Sebral. Paráda. Chci ještě něco ulovit a pak to upeču v základně. Tady někde nějaké ryby? Ryby. Ne, ryby jsou v základně, tam mám ten jezírko. Šampion 2014 Cup Series. OK, aha. Taky za info. Ahoj Vojto, o co jsi přišel? Zatím o nic. V podstatě jsem se snažil vymanit z té jeskyně, kde jsme skončili minule. Konečně se mi to povedlo. A... je tohle ta má jeskyně? Na seznam úkolů přibyla nová položka? Proč? Tady už jsem byl? A tak nevadí, no. Nechal jsem tady něco, já myslím, že ne. Tady nic zajímavého nebylo. Vím, že tohle můžu ničit, ale... nebudu vandal dneska. Jsem to viděl dvakrát, Golden Egg z radosti. Tak to jsem rád. Vím, že pár lidem to udělalo radost, aspoň přibližně takovou, jako u mě. Stoj! Vlešek má moderní luk, měl by ho taky využívat, ne? Jo, nepotřebuju si svítit. Je taky. Něco, kde ale rybičky nenajdu. Jo, já už jdu úplně někde mimo. Kde mám tu zatracenou základnu? Bychom měli být poblíž někde. Mám za šípy. Proč mám zase nějaké výbušné šípy zapalné, nebo co?
Tady je jezírko. Jezírko bez rybiček. Někdo nám to vyžral. Nějaké prase. Jo, to je macek strom. Ten podle mě se ani nedá pokácet. Tak řekl. I k snědku. Ne, to je červené. To není k snědku. Modré. To k snědku. Tady máme trošku děuru. Tohle. Ale tady je ta druhá základna. Jdu špatně. Jsem si ho... To nechápu. Na trojku jsem si dával moderní luk. Tak znovu. Kombinujem to. Na trojku. Trojka. No vida. Ještě, že máte dobrý postřeh. Postřeh. Já jsem si zase nevšiml. A dlouho jsem šel špatnou cestou. No, tady už vidíme hradby. Tady už vidíme hradby. Jsme na místě. Jsme na místě. Sezame, otevři se. Sezame, zavři se. Tak. Doufám, že už to tak. Ještě tady mám sušené vlastně nějaké maso. Rybičky tady máme. Tak. Je můžem potom schroupat. Napijem se, napršelo nám trošku. Výborně. Potřebuju si taky... Jak se to dělalo? Vybavit. Dám si to do pazoury a nabereme si plnou nádrž. Zapálíme si tu oheň. Ten péct a smažit a všechno možné. Želva podle mě je třeba... Já mám jenom želvu. Želva se dá sušit. Ne, upečem to. Žerem to. Jednu upeču sežeru a jednu dám sušit. A zbytek můžem když tak... To končit s rybama. Kde je to maso? Jo, tam to bude na uhel. Zdravím Vojto, čau, zdravím Vojtu Veselého. Prý Vašíček je zpátky, čau, čau. Od co jsi přišel? Dostal jsem se z jeskyně. Takže jsem konečně venku zpátky na základně. Takže jako o nic zásadního si nepřišel. Smůlu jsem nazbíral a peří. Tady mám taky. A už tady slyším zase nějaké ty zmetky. Ty vole. Ježišmarja, doufám, že už se to upeklo. Jo. Natěsno, jo. Táhněte do háje. Prém, co tu mám? Vole. A dost, já si vyměním ale šipy. Dám si obyč šipy. To neplýtvám. Kolik jich tu je těch zmetků? Jo, je jich tam dost. Sorry, já jsem vás jen tak potravil. Zrovna tu nemám žádnou plošinu, jsem si neudělal. A oni nechcou jít tady tím směrem. Já je kašlu totiž. Já jsem tady jako nabral, co jsem potřeboval. Můžu si to maso uložit. Mám tady nějaké... Ze kterých... Z ještěrek se dělají... Se dělá brnění, ne? Počkat, to je, proč to je ryba? Co to je za nesmysl? Mývalý kůže? Já nepotřebuju mývalý kůži. Já potřebuju ještěří kůži. Tady mám ještěří kůži, tak to si obleču. Mi doplní brnění a mám ještě nějakou tady odloženou, ty vole, čupte tady před sebe. To je prasečí nějaká pouřka a směje se mi ta barva, se už mi nesmila. To nevypadá nic z toho jako ještěrka teda. Nevadí. Pojďme si jít. Nějaké to maso do inventáře. Máme tři kousky.
Tyhle, teďka je noc. To není dobré úplně na cestu na průzkum. Asi bych se měl vyspat, ne? Bych tak řekl. A nebo se tak zatmělo. Ne, to nebude deštěm. Uložit. Uložit. Čau, Maník. Měj se, jak se daří i tobě. Čau. A vyspat. To je plýtvání, ty vole. A ne, vyspíme se. Ono je to plýtvání vodou a jídlem. A tak mě, voda nám naprší a ryby tady máme. Akorát potřebuju teda oštěp. Rybičky. Pojďte k tatínkovi. Pěkně jste se tady namnožili, ale nechce se vám, co? Nechce se vám vůbec. Tři by mohly stačit. Rychle zatopit. Jedno maso je ještě asi syrové. Pozriem. Říkali jste, ať nepálím peníze, ať pálím listí. Ty peníze se prý můžou hodit někde, takže... Ty vole, fakt. Já mám dvě sušené masa a jedno syrové. Já jsem sebral totiž to nové. Aha, a teď to nepůjde vybrat. Jo, takhle. Takže tohle a tohle vezmeme sebou. Tady dáme upéct rybu. Maso pečené, voda doplněná. Máme zásoby. Chceme něco, bychom potřebovali. Pojďme si udělat další molotov. Můžeme jich mít dost. Tak proč ne? Ještě jednu výbušninu možná, ať je připravená. Pící páska. Hodinky. A chybí mi... Pálenka. Tak, mám další výbušninu. Bude možná udělaná ryba. Ještě nebude. Pepáč, musím jíst. Musím se učit, mám teraz veľa písomek, tak ať se ti daří. A dopadnou dobře. A díky, že jsi dorazil. Měj se, čau. Tak, ryby. Dost už, já tady zemřu hladem, než se uděláte. Já tak dlouho... A! Tak, ty vole, jak to, že mě vždycky ryby tak málo doplňovaly a teďka jsem jí sežrala, doplňovala mi to celé. To je vyplýtvaná ryba, no nevadí. Tak. Ptáček, nechám tě být výjimečně. Mám nějaké kosti na to, abychom si udělali brnění. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A 1, 2, 3. Ale shit. Super. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. Tak, uděláme si brnění další. Rovnou asi můžeme oblec, ne? Oblec nějak posunulo celé. Tady hýbe nějak všelijak. Víc už nemám. Každopádně. Jdeme na to, dámy a pánové, jdeme na to. Mělo by to být někde východně u pobřeží, u... A jak jsou... Byli jsme tam už? Já myslím, že jsme tam ještě nebyli. Každopádně... Sezame, otevři se. Aha, tady není brána. Brána je vedle. A vítám nového člena kanálu a je jim Tory Play. Nováček, vítám tě. Mezi členy. Díky moc, vítám tě taky na streamu. Moc děkuji za podporu, užij si streamek. A díky. A teďka kompas. Potřebujeme na západ. Bude mapa na severu. Tak bychom měli zhruba tímto směrem. Uvidíme, jak se posunu trošku dál. A yes, jdeme správně. Poslední kontrola, vlastně já to můžu mít a chodit.
Takhle nějak zhruba, no. Západ, severozápad, možná trošku, hele, borůvky. Jen se nacpi, chlape. Když bych si dal do ruky nějakou zbraň, můžu mít katanu a... Katanu mám na dvojce. Můžu mít katanu a tohle. Tak. Či nějaký silný vichr. Tamhle něco zapíchnutého v zemi. Na vyspání, na jezení, na pití, takže by to mělo být OK. Záchytný bod mají být prý kontejnery. Kontejnery vidím tady a někde by tady měla být poblíž jeskyně. Vrátím unaven už. Hoběhu, no tak. A hele. Kdyby. Yes. Takže v těchto krabicích bývají jenom ty desky obvodové. A počkat. Raz, dva, tři. Hodinky tam jsou tak schované, že se nedají označit. Tím pádem mám další výbušninu. A tím pádem musím brát tohle. Zdravím Jakube, čau, čau, čau. Nějaký obsah toho, co vezli. Sklo. Dobrý. Nějaké okna, nebo nějaké... Není sklo, to je... Tohle to pletivo, taková ta nějaká folie, jakoby. Víc už opravdu neunesu a těch výbušnin zase tolik udělat nemůžu, ať... Někde tady. Tak hledejte, mějte oči na štopkách. Čau Jakube, Jakube 2, zdravím dalšího Jakuba. A je tady, je tady, je tady, vypadá to jako jeskyně. Doufám, že mi to maso nezníje. Tak vždycky, než ho potřebuje, tak zhníje. Takže jako nemá to moc efekt. A pojďme tady dovnitř. Jo a Jakube, jak pokračuju, dostal jsem se konečně z jeskyně, kde jsem našel moderní luk. No a teďka vydávám do jeskyně, kde bych snad měl najít nějakou kartu přístupovou. Takže uvidíme. To pak tady najdem. Něco mi to bliká, něco mi to bliká a to je Jindra Podrázký. Palec nahoru. Tak do nového roku a pozdní dárek Vánocům pro tebe, Moldo. Díky moc. Tebe taky ještě jednou krásný rok 2023. Ať se ti daří, ať ti všechno vyjde. A moc díky za podporu a moc díky za tento mega příspěvek. Díky chlape, vážím si toho, užij si zbytek streamu a díky, díky moc, paráda. Nelekl jsem se, tentokrát ne, mám to mírně stlumené, aby mě těch jeskyních, nějaké ty donaty nebo členství a tak nevyděsili. Ale moc nechybělo. Díky moc, díky moc, Tejvík. Tejvík, třeba tady. A potřebuju ohniště, nepotřebuju ohniště. Tak, pojďme se vydat do útrop. Sakra, já se těším, že vyskočíš ze židle. Chytl jsi mě na začátku té jeskyně, to ještě jsem tak jako nebyl do toho zažraný. Málem. Tak tady máme jednu možnost. Podíváme se, jak je to hluboko. Je to hluboko. Jdu dolů, anebo podívám, nakouknu se tady. Dokud tu není nějaká konečná, tak se podívám, kam to vede. Něco tu bliká, to není moc dobré. Znamení. To odrazí možná vody.
Ty vole! Tak nedostal mě sice donate, ale dostali mě zatracení netopíři, tak teď jsem se málem posral a málem dostal infarkt. A já jsem se zrovna po tom donateu lehce zvýšil hlasitost, protože jsem tam měl celkem potichu, ať tady slyším ty nějaké kroky a nějaké ty zrůdy. A podělal jsem se u netopíru, tak... Dobrý. To byl první dnešní hnědý flek do plenek. Jako ta hlasitost teď, jak ji mám, je tak akorát úplně. Ale ti netopíři mi v těch sluchátkách úplně... To byl masakr. Tady je dal... Aj. Jak se aktivovala ta světlice? Já ji vím, že ji můžu vyhodit takhle. Ale jak ji... Jakoby... No, pravým tlačítkem. Haranti jedni. Ty vole, já jsem ji hodil zrovna do nějakého mini jezírka. Oni jdou za tím. Počkat. Headshot pod mě! A vedle. Ty vole! Jako až na tu jednu vedle, tak to byl majstrštyk. Z takové dálky pod mě a headshoty na jednu ránu. Já většinou to netrefím ani ze 2 metrů a teďka... Teďka jsem to trefil dobře. Dobrý, je už tam klid? Já doufám, že ano. Já furt nevím, jestli si mám šetřit ty dobré šípy nebo ne. Kolik jich mám, ty vole? Kolem 40, že? Budem světlo a potřebovali bychom... Hele. Prý, že když seberete ten moderní šíp z těla, tak se z něho stane obyčejný šíp, což jako OK. Tady se zapálím ty mrtvoly, ale problém je v tom, že nemám ohniště, já myslím, že nemám nic na to, abych si nějaké mohl udělat, aspoň to obyč. Tak jako... A jo. Pár klacků a listů. No problem. Zatopíme tomu trošku. Tak pojďte. Kdo se chce opalovat? Má možnost. Jeden po druhém pěkně. Kosti mi došly a je pravda, že potřebuju brnění, takže... To je dobrá rada. Tak. Trošku se tu podívám. Takže... OK. Hele, klacek. Klacky se pod zemí hledají těžko, takže... Určitě sebrat nějaký, když čo... Ty vole, on nehoří. A nebo ho chytnu a zhořím. On podle mě nehoří, já musím podle mě... chytnout znovu a fláknout ho tam pořádně na prostředek. Tu máme nějaké kosti. Lepky a kosti. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Raz, dva, tři. A... Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Raz, dva, tři. Výborně. Potřebuju? Jsem naplno, myslím. Jenom potřebuju sebrat ten zbytek. Hořím! Co to mám jak uhasit? Voda! Ty vole, já jsem věděl, že se to stane. 100% jsem si byl jistý, že se to stane a stalo se to.
Akorát mi to zničilo brnění, které jsem si udělal. No tak to je super. Tak to je super. Tady ten týpek prostě nechce zvařet. Už mě štve. Tak, brnění k ničemu, ale nevadí. Lepší než nic. Pojďme pokračovat. Pojďme pokračovat. Tamhle máme možnost, tyhle zase lano, já nechci lano. Tady je nějaké... Je to nějaká chodba, nebo tam bude nějaký kamrlík s nějakýma věcma, co můžeme sebrat. A něco užitečného. Jinak sorry. Tohle je v té hře taky brutálně hlasité. Když trefíte to dřevo v té jeskyni, to řve úplně brutálně. I ruka. Tady je taky další šňoura. Ty vole, tak to jsme něco asi našli. To vypadá docela nechutně. Jsou tam miminiasy? Tam bych mohl hodit molotov na ně, že jo? Já je přilákám nějak, něčím. Pětlici, já už jich moc nemám, ty vole. Ale tak dobrý, jako jednu vezmu. Musíme nalákat. Pojďte. Pojďte, miminiaci. Pojďte. Dáme jeden molotov. Já jsem to nezapálil! Jak to mám ale zapálit? Elkem to nejde, zase musí držet, Elko. Hajzlové teď zdrhli, já to podle mě trefím tu... Ale jo, trefil jsem je a trefil jsem je všechny. Takže výborně. Tady se čup... Nějaké divné zvuky, ty vole. Ještě žije. A tady nic není, ty vole. Je tu... Nějaký... Mobil? Na co je mi mobil? To je ta karta! Nevypadá v moc dobrém stavu. Je to on. Je to... Přístupová karta je lze použít pro otevření dveří. Nepotřeboval já jsem kartu i u té lodi někde, a co je to? Nevím. Kamera, OK. Můžem to tady natočit. A pak z toho udělat virální YouTube video. A... Kombinovat. Ho dá vyrobit. Nemůžu tam přehrát, předpokládám něco. Mám magneťák, videokameru. Já jsem sebral nějakou kazetu, ale nikde je tu nemám v inventáři, takže těžko je zkombinuju. A nebo jsou zase někde schované, zase šantročené, takže je nevidíte. No, jo, tady je dole. Meganin příjezd. Vrtulník a nějaká holka na něco ukazovala, tam vzadu to vypadalo jak nějaká pyramida majská nebo něco. OK, tak to je takový střípeček, malý střípeček. Je tu ještě něco někde? Haló, haló. Tady něco bylo. Placek. Jo, nedá se sebrat ten... Já nechci klacek, já chci ten molotovs. Myslím, že ten můj molotov se asi rozprskl.
Takže molotov už nenajdu. A tady tohle je slepá cesta, takže já myslím, že můžeme zpátky. A tím pádem teoreticky bychom mohli na sever někde zase zpátky. A zkusit najít cestu na dno toho kráteru. Podle mě to je ta jeskyně někde, kde jsem tam byl přibližně. Ale jistý si nejsem. Zdravím Zdeňku, čau čau. Jaká hra tě nejvíc bavila, kterou si streamoval? Já si nepamatuju, které hry jsem streamoval, takže si nepamatuju, která mě nejvíc bavila. Sorry, já jsem s tou pamětí na tom špatně. Sníme maso. Ještě nezhnilo výjimečně. Dokonale. Jojo, Ranku, viděl jsem, právě proto bych rád jedničku projel, ještě než vyjde dvojka, která se blíží. Takže bych se co nejdříve chtěl posunout dál. A uvidíme. Ups. Ty. Mapa, pojďme se podívat na mapu. Do kolika bude stream, Vojto, jako vždy, asi ještě tak hodinku možná. Vidíme. Prý je někde na severu, kolem toho kráteru. Ten kráter je tak uprostřed. Jeskyně 7, jeskyně 7. Ale, tak tady jako fakt neprolezu, ale jo. Všechno jde, když se chce. Tady jsem lezl. Tady bych radši neměl lézt. Tud jsme nešli podle mě, ale tak podívám se tam nakouknu. Vojto, ETS-ko vždycky pondělí a pátek? Teď nevím přesně, jak to je. Pondělí a pátek, myslím, vychází Euro Truck Simulator a American Truck Simulator a vždycky se střídají po týdnu. Takže pokud je týden ETS-ka, tak je potom týden ATS-ka, potom zase týden ETS-ka a takhle pořád dokola i stejně. Teďka je, myslím, ETS-kový týden, takže by mělo být zítra další díl. Jestli mě tu něco chce sežrat, tak jdu pryč. Tyčinka, tyčinka, nechci se převlíkat, tyčinka, tyčinka. A další. To jsem tady šel kvůli těch tyčinek. A pár lebek. Tady opravdu není nic významnějšího. Tak jako dobře, no. Jo, léky ještě, no. Tak jasně. Dobrý. Tak aspoň fajn. Super, díky, Kubo. Jakou hru máš nejradši? Strašně moc her, které mě bavily, které jsem hrál. Zaklínač série, Diablo série. Strašně moc. Detroit Become Human byl super. Last of Us, Uncharted. Opravdu je toho spousta, spousta, spousta. Možná někdy bude nějaký merch, možná jo, možná ne. Já jsem, teď momentálně to asi nevypadá. Můžeme to uložit třeba sem. Počkat. Kudy, tudy, jo. Tudy. Tak, to bychom měli. To bychom měli, dámy a pánové. No a teď budu potřebovat asi vaše rady, no. Samozřejmě by se teoreticky dalo do toho kráteru dostat nějak, že tam nějak zkusíte haluzově stavět nějak hodiny a hodiny prostě a prostavět se dolů, ale nějak se tam dá dostat prý někde ze severu. Někde prý krátce. Někde v té oblasti, kde jsem byl, takže já tam půjdu prostě a vidíme. Pojďme si schovat zapalovač. Pojďme si vzít kompas a jdeme na
Ty vole. Sever zhruba, severovýchod. Směrem k horám. Tak u kontejneru jsem byl, tam jsem pobral, co se dalo. Takže... Teď myslím dobrý. Wow, tady máme pěkný výhled teda. Tady máme pěkný výhled. To jsem zmeškal za tu necelou půlhodku. Prošli jsme jeskyně, kde jsme si trošku zabojovali. Trefil jsem snad 3 headshoty z dálky pet mě lukem. Takže úspěch v tomhle. Na to, jaké jsem kopito. Našel jsem ztracenou přístupovou kartu k nějakým dveřím. A teďka míříme na sever a pokusíme se najít cestu do středu kráteru. A začíná se stmívat. A králíku, utíkej. Utíkej, dokud ti dávám život. Už jsou tam borci. Už jsou tam borci. A je jich dost. Ideálně bych se s nima nepádal, protože potřebujem pošetřit co nejvíce léků, jídla, pití, nábojů, šípů. Takže raději zkusím takhle. Obejdem to tady spodem. Nebudu zapínat světlo. Já myslím, že kompas už není třeba, takže si můžeme dát místo toho světlo. No a teď nám asi začne bloudění. Nám asi začne bloudění. Ne, kamaráde. Se směj u toho blbě. Dobří. Zmetci zatracení. Tady kvůli vás budu muset rozdělávat oheň zase. To prčic. Takže oheň přiláká další zmetky. Aspoň tu mám klacky. Rychle, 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 rychle. Není čas ztrácet čas. Tak, padej. Hoř. Nějaké kojoty nebo co? Asi nebudou kojoti. Něco mi říká, že to nebudou kojoti. Mezitím... Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest... Raz, dva, tři... Tak. Napít se potřebuju, ale... Ještě ne. Myslená voda, ne? Někde. To bych mohl přežít jednou. No to jsou zvuky, se vždycky leknu. Katana je jak silná, kolikátou máš noc? Upřímně nevím, katana... Dá se, hlavně je rychlá a člověk se s ní tolik neunaví, takže s ní člověk může bušit kolem sebe. Zatím mi připadá asi jako nejlepší zbraň. Těch, co mám. Dá se určitě použít. Tak. Chlaďas, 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 chlaďas. Vítám tě na streamu. Vítám tě... U hororku Forest, moc děkuji, že jsi dorazil a děkuji za prodloužení legendárního členství 27 měsíců hvězda. Kláďa jsi jeden z veteránů a moc ti děkuji, posílám pozdravy a děkuji. Jak se vede, docela to jde? Pokročili jsme dneska zase a raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, raz, dva, tři a máme pod toho další prnění. A ještě mám dost kostí na další, takže fajn.
rychle sežrat maso, než to znie. A budu se muset napít něčeho, no, a asi tohodle. Chyba skoro polovinu vychlastá, tak to je prase. Neřád jeden. Mám být slušný. Díky ještě jednou, chlaďas. Já jsem přímo u té jeskyně někde. Já jsem přímo u vchodu do té jeskyně, to musí být ono. To mi neříkejte, že to není ono. A nebo ještě na sever víc. Už je tady. No a to je ta jeskyně. Ale to je jeskyně, kudma jsem přišel potom. Já se zkusím podívat ještě více na sever. Kendro, oproti Chledasovi jsem vřídil. Díky, díky moc. Každé členství je důležité pro mě a pro mou tvorbu. Díky, chlape. 4 měsíce legenda Indra. Ještě jednou zdravím. Díky moc za dnešek i celkově za tvou podporu. A také Tomáš a Rafael, který si prodloužil členství. Hodně štěstí, kamaráde. Že Tomáš, díky moc Tome, také za podporu členstvím. Level 1, díky moc i tobě. Moc, moc děkuji. Tady máme nějaký sníh dokonce, na to potřebuju teplé oblečení. Já ty vole jsem někde nějaké oblečení si vyrobil. Přísahal bych, že před nějakou dobou jsem si vyrobil nějaké teplé oblečení, ale ty z králíčí kůže to není ono. Oblečení, oblečení, není tu teplé oblečení nějaké. Ty vole, tak asi ho nemám, no. Ale přísahal bych, že jsem si ho dělal. Možná jsem si ho chtěl udělat a neudělal jsem ho. Tady zmrznu, co? Je tam něco červeného. A nějaké divné zvuky. Králík! Bílý králík! Mutant! Je ti zima, máš vše promočené, to mi jako... Divný křak. No, až tak dobré PC už to není, no stárne, už to má několik roků za sebou, takže... Pojďme tady. Já myslím, že to musí být tady ta jeskyně, která byla tady níže. Nerozbít si držku. Fakt mrznu, tyvo, já fakt mrznu. A vsadím se, že jsem teďka ztratil tu jeskyni, kterou jsem... Tam ještě hoří ten můj oheň, ne? Ne, to jsou mutanti! Táhněte! S dalšíma srát nechci. Minimálně aspoň pro zatím, pro tuto chvíli. Lezu dovnitř. Tak a teďka mě navigujte, teďka mě navigujte. Vám, že to bude nějaký ohýnek. Ať se vysušíme, ať se zahřejeme. Hodinky seberem. Mince seberem. Tenisák seberem. Plákneme ho dopředu. A slyším mutanty, že se obnovili znova. No teda. Branto! Díky moc, chlape, díky moc za příspěvek. Díky. Rád tě tady vidím a moc ti děkuji. Snad se bavíš? A pokud ne, tak snad se bavit budeš. A moc děkuji za donate. Super práce, díky chlape. Vážím si toho. To asi nerozbitné. Rychle, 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 rychle. Tak. Uložit, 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 uložit. Až do té jeskyně, kde si skákal do vody pro luk, jen jít do dalšího východu. Myslíš, jakoby přímo do té velké, kde jsem skákal do té vody a tam... Tohle, to už si nepamatuju tu cestu, ale... to už si nepamatuju tu cestu. Ale jdeme...
Není to nějaká zkratka, že bych tu někde skočil dolů? A ještě jednou díky Frantovi Habarovi. To je ta voda tak zle v těch jeskyní, to je úplný kravál normálně. Já jsem přišel podle mě ze spoda. Tyvo, to byla rychlovka. Pojďme se zase napřít. Pokud můžem. Vezmu si štětec sebou. Ale baterka, co tady dělá baterka? Super. Jo, teď jsem si vzpomněl, jak jste mi radili, že... Já to srandu, ten Franta naskočil až teď. Tady teďka máme Frantu. Tak to bylo s velkým zpožděním, já už se zalek, že jsem to zmeškal. Tak Frantu omluva. Nějak YouTube zase předvádí psí kusy. Tohle lano, tamto lano. A já myslím, že to je tohle lano. A když ne, tak... aspoň bude sranda. Tak takhle dlouhým lanem se podle mě nešplhal. To je nějaké jiné lano. Mám takový... divný pocit. Tady jsem byl, tady jsem dneska byl, takže... Jak řekl, se přelezem, vláknem to do zdi. Ty vole, no Franta, aha, tak to nebyla má opoštěná reakce. To Franta poslal dvakrát, fakt to vidím. Tak Franto, dvojité poděkování, nevím, jestli to byl omyl. Každopádně ti strašně moc děkuji, pokud tady ještě seš. Díky moc Franto za mega příspěvky, dva rovnou, moc si toho vážím, chlape, díky moc. Akorát tady, já myslím, že nějaké zpoždění tam bylo, přece jen, ale díky chlape, díky. A drž palce, ať to přežiju. To myslíš, přežiju to? Nebo ne? Já bych řekl, že ne. Kubo, snažím se dostat na dno kráteru. Údajně někde tady v těch jeskyních by mělo se dát dostat. Tak teď už jsou dvě možnosti. Tady je lano. A nebo tady je lano. Já bych řekl, že půjdeme sem. Malý sešup. Tohle mi připadá. Já jsem zas úplně vyhládlý. Jumpni to. Tak. Jak by řekl klasik, na to nemám koule asi. Pojďme se nažrat. Konečně jsme pryč od té vody, protože to je takový kravál. A z toho bolí uši. Vy jste mě pravděpodobně vůbec neslyšeli. Tady by to chtělo nějaký savík ještě před... předtím, než vstoupíme dál, protože tohle je podle mě vstup do té jeskyně, kde už... jsou ti mutanti. Kterýma jsem utíkal a neúplně... je pozabíjel, a ne, to jsme ještě daleko podle mě. A nebo? Kde zase ty vole jsem já? Jo, to už je tady někde. Tady byla ta děura. Takže musím teď dolů.
Ale další kyslíkač, tak počkat. Doplním, co můžu. Zaberem jednu další, ne? I kdyby to měl být kousíček, tak lepší, než to tu nechat. A jde se dolů. Jo, Danieli, tak... To nevím, jestli mi tvá zpráva dělá radost. Tady se dá plavat. A nebo se dá jít tady. Tady jsem pravděpodobně byl a máme tu hlavně safe, pokud mi zmizí ta kebule. Máme si to na kraj. Safe máme, to je důležité. A teď kam? Tam tím dalším... Víte někdo? Kudy tudy? Tady se dá jít nahoru, já nechci nahoru zase. Ne, počkat, to jsem se vrátil zpátky, ty vole, ne? Replay zatím v nejbližší době asi ne, možná časem. Ale teď aktuálně v nejbližší době asi ne. Tady jdu zas nahoru. Ale podle mě jsem... Jo. Tady jsem... Tak pokud měl Molda Senior pravdu, jak psal, že musím do téhle velké jeskyně najít nějaký jiný východ. Tak uvidíme. Haló, haló. Kde jsi ty bestie nohatá? To je o takové... Tu je tma, no, takže tady jako člověk těžko se s ní bude prát. Tou mrkou. Tady je nějaká cesta. Mně se tu syčí. To fakt nechci. Kamínek. Někdo tu visí zase. Doleva si říkal. A předpokládám, že si to myslel v době, kdy jsem byl v té jeskyni. A jdu doleva. Takže možná jdu správně. Tyba tady... Pojď sem, no skoč si. No pojď tatínkovi. No pojď mazlíku. No pojď. Na. Dobrotku pro tebe mám. Dobrotku pro tebe. Pojď. Za taťuldou mám pro tebe dobrotku. Bojí se vody, no? No, děláš frajera tam, no? Ale blíž nepůjdeš, co? Frajer. Bacha na srdce, párkrát jsem mám dostal infarkt z těchto her, jo? Taky už jsem byl tomu blízko. A i dneska. Tak teď dilema. Přeskočit to, přelézt to, anebo plavat dolů? Jako ten dno kráteru by mělo být dole. Tady taky něco musí být, ne? Nás tam podle mě taky musí dostat. Ne. U té odbočky jsou dva stojany s lebkami. Takže zpátky, jo? No tak si tam řvěte. Já teda zkusím jít zpátky. Plus capko, čau čau čau. Vítej. Já budu šetřit tu baterku, budu používat ještě ten slabší zapalovač teda. Dement! Skočil přímo přede mě. Pojď, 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 pojď. Au, au, au. Druhý idiot. On tu nevleze, on tu nevleze. Dostal! Já ho podpálím. Já ho podpálím.
Ty vole, taková nohatá bestie. Já už jsem jednu, myslím, sejmul. Hoří! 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 Tvá kope. Jo, ty zvuky jsou drsné, no. A já jsem to vykuchal. Já jsem to vykuchal, něco jsem sebral a mám žízeň. Navíc. Jestli vás zbroj zvyšuje hodnotu zbroje, no tak to si ponechám, protože teď mám ještě OK. Vole, stojíš mi v cestě, ale. Jako... Prost... Jako... Ty vole, to snad ne. A je po srandě. Ne, obejdu to, dobrý. No a hledám teda vstup, kde má... Tady je něco. Tam byly dvě nějaké... Ne. Nevidím nic. Kam. Tam je ještě za... To zničil. Mám jich dost ještě. Ty vole, oni mi zničili tolik brnění. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Raz, dva, tři. Dobrý. Pojďme si oblec tohle. Pojďme si oblec tohle. Pojďme si oblec tohle. A už nemám moc kostí, no dámy a pánové, tady budu muset udělat ohýnek. A zase je trošku spacifikovat. Máš na téhle hře rád, Moldo. Techno. Super atmosféra. Super prostředí, nápad. Ty survival prvky fungují dobře. Dobré kraftování, stavění. Super nepřátelé. Techno. Že to byl někde třetí. Bloodbone. Že ta velká jeskyně už by teď mohla být čistá. Hlavně ať zase nechytnu. To bylo fajn. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Raz, dva, tři. Hladka mi za chvilku začne docházet. Kraftování mi někdy tak pije krev. Tak je udělané. Ještě? Je tam je jeden, on...
Hoří, nehoří. M5CZ, díky moc za odběr. A Franta do třetice. Franto, chlape, díky. Tak jak se říká, do třetice všeho dobrého. Ty borec, jsi opravdu borec, a moc ti děkuji, jsem ti vděčný. Třetí donate. Díky za superchat. Díky za podporu. Wow. Díky. To bylo za odměnu, že se mi tady zkosil, jo? Bez toho, aniž bych zhebl. Díky. Díky, Franto. Díky moc. Tak, máme další kosti. Máme tady trošku nepořádek. Ohřáli jsme se. Napijeme se. Nedáme jednu plechovku. Mám jich teď dost. Žeru tyčinku. Maso už stejně nemám, což je pruser. A... něco tu žve, ale... Pálko, chlape, čus. 22 měsíců, ahoj Moldo, čau všichni, doufám, že jde dobře zabíjení v zombíku. Díky, jak se máš? Jo, docela to jde. Pokračujem dneska docela úspěšně. Ale trošku se bojím. To tady vypadá všelijak. Díky moc, chlape, už 2 roky. Legendou skoro. Masakr, moc děkuji, Pálko. Díky moc, chlape, za podporu. Díky, díky, díky. A vítej na streamku. Vrať se to uložit. Ty, já nevím, kde mám save. Že daleko. Když já mohl bych, co? Co se dá? Kde je ten... 14 klacků asi nemám, co? 14 klacků. 20 klacků mám, a ty vole... Já to asi postavím. Snad toho nebudu litovat. Já to asi postavím a snad toho nebudu litovat. Tyhle kvůli pár krokům. Problém je, že já si nepamatuju, kde ten safe byl. Tady nejde o to, že bych byl líný pár kroků zpátky zajít. Oh! Ty vole. To byla ta socha, nebo co? Socha, co to melu? Ten, no víte co? Franto, blázníš. Franto, blázníš, chlape, díky. Tak ty jsi to teda rozjel. Tak moc děkuji. Moc děkuji. Rád tě vidím, sleduješ celý tenhle průchod forestem, nebo jsi tady dnes poprvé. Díky moc, Franto. Díky moc, vážím si toho. Tak to je masakr. Díky za takovýto mega, mega donate. Ani nevíš, jak moc to pro mě znamená. Díky, díky, díky. Nevím, co bych dodal. No jsi prostě borec. Ty borec, chlape. Palec nahoru pro tebe. Moc děkuji. Moc děkuji. Máme uloženo. Cítím se hned bezpečněji. Takže jsem to zvládl. Ani jsem nezabloudil, ku podivu. Můžeme se zase vydat o chlup dále. To se mi líbí. Že na povrchu prostě ti mutanti se pořád objevují znovu a jsou na různých místech a rodí se a tak dále. Ale v těch jeskyních se, myslím, nerespawnují, takže prostě pokud je zabijete někde, tak už by tam znovu neměli potom být. Už je fajn, že máte takový pocit, že jste si kousek třeba vyčistili a jo, že se to nebude furt znova, znova, znova objevovat. Tak Danku, jestli tam jsou, tak jsem rád, že jsem na ně nenarazil. A byli teda potichu. No a teď tady budem plout. Teď tady budem plout, takže... 3, 2, 1. Zatím můžu ještě... Co to tu je? Něco bliká, ty vole. Nechci to... Nic s tím dělat nešlo. Ani nepotřebuju ten dýchač. Kde je Corina? Jo, ta byla tady na začátku streamu. Možná tady nebyl. Byla i na obrazovce. Ale pak už jsem ji
poslal za dveře a zavřel jsem, takže teď už tady není. Tady je spousta nějakých zápisků. Těžko půjde něco přečíst, ale máme tu další videozáznam, tak se pojďme podívat. Vole, to má nějaký záchvat, nebo co to je? Byl to Timmy, ten syn můj? Vypadal jak nějaký záchvat, nebo nějaké pokusy na něm dělali, nebo co? No, tak... Doufám, že to nebyl syn. Mi zima, prdě mi zima. Výbušnina. Stačí jakákoliv výbušnina, anebo musím použít tu drahou výbušninu. Takže kdybych tam foukl, no jako já nic jiného nemám, že? Stejně. Než tohle. Molotov asi nepomůže. Tak mám tři jako, no, tak... Jak to funguje vlastně? Já to tam někde fouknu. A ono to vybouchne. No a já myslím, že ten oheň opravdu budem potřebovat. Jestli nemám chcípnout. Bohužel to je ta voda, no jak člověk vždycky projde tou vodou. A klacky, mě docházejí klacky už. Už to tu žve. Já jsem vůl. Ono se dá zahřát i pochodní a já pochodeň mám. Idiot jsem. To můžu vyskočit? Čemu to tady je, proboha, když se tu dá normálně vyskočit? Ta lezecká stěna na tu horolezeckou tu. Haló? Je někdo doma? První věc, co uděláme na pozdrav, že tě zapálíme. To je vždycky jako dobré řešení počátku vztahu nějakých. Takže... Mám to za mě! Nechoď tu. Šmejde. Dostaneš jako jehelníček. Jaké to mám šípy? Moderní, ty vole, to je plítvám. Měna. Já už nemám obyčejné šípy, aha, proto plítvám moderní. Kámo, já na tebe budu muset asi takhle. Jsi normální? Chcípl. To nestálo, ty vole, za to, já jsem dement. Já myslel, že už jsem ho zničil tak, že prostě ho seknu jednou, dvakrát a zabiju ho a on mi zbytečně ubral to zbrnění. Nestálo za to, ale mám s ním brnění. Jo, hnedka nasadím. Nasadíme si i ten zbytek, no. Ale mám ho. Tohle furt to má na ruce, to brnění. Tak to je nechutné. To je nechutný humus. Kolik mám ještě šípů? 46. 46 šípů ještě, dobrý. Dobrý.
Potřebuju nosit na sobě ten dýchací přístroj, asi ne, co? Tuhle tam je další. Tam je další chlapec. Tam podívejte se na ty dveře, co to je? Olala. No, tak tady asi přijdou na řadu i nějaké ty výbušninky trošku. A snad ji nevyplýtvám. Vyplýtvám! No! Táhni! Ty vole, za mnou! Jestli ty kreténe! Nemůže otočit teď. Já použiju ještě jeden molotov. Já to kaštu, mám jich dost. Tomu ubere hodně určitě. To na poslední chvíli spadlo dolů, ne to mířidlo. Prostě v prdeli s tou hrou, to je tak těžké. Já jsem se ještě nikam nedostal, já jsem vyplýtval už skoro všechny zásoby, ty vole šípy a molotovy a všechno. To je úplně masakr. Berem aspoň nějaké ty šípy. Aspoň to brnění nechutné. Ale kolik jich tu ještě bude? Kolik jich tu ještě bude, nemám ani. Nažrat se musím. Napít se musím. Bylo by to safe. To je tohle. To je. Jo tak. Aha, a já budu potřebovat asi hromadu šutru a to určitě nemám, ne? To stačí, ne? Jo, stačí to. Pojďme se podívat ještě tady. Čašo mutant. No hlavně silný mutant. Nevím, jestli čašo mutant, ale... OK, vede to jenom tady. Aha, a tady ještě. Fair. Nepotřebuji vyměnit oblečení, fakt ne. Jo, tam jsme viděli předtím. Tady tou škvírou. Tak prosím, ať za těma dveřma není žádný další mutant. Už jsem myslel, že se to zavře za mnou. To by byla ta horší varianta. Št. Ne, ne, ne! Vydechnout trošku. Pronikl. Pronikl skrz. Oni jak vás jednou trefí, tak vás potom chytají do nekonečna.
Ty vole, to je masakr. Jako... Má to něco do sebe, že je to tak těžké, že prostě... Tu nejsou žádní nějací obyčejní nepřátelé, které byste prostě... jen tak jako rozsekali prostě snadno. Že prostě... Pořád, prostě když na někoho narazíte, tak je to mega boj a ničí vám život, ničí vám brnění a musíte bojovat brutálně. Oh, Filipe, to už jsem dlouho neslyšel. Ale dobrý, když je takhle chytnete v takovém malém prostoru, tak aspoň jako se s tím dá něco dělat. Bylo by to safe, chtělo by to... Ne. Další dveře, já už na to nebudu mít tolik šutrů, můžu si vzít tam ty, asi nemůžu, co? Ještě jich mám 7, dobrý, ještě jich mám 7. Najmi, čau, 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 zdravím Najmiho, který je 19 měsíců legendou. Tak, to už je úzká smetánka lidí, takto dlouhou výdrží a na takovéto úrovni. Najmi, chlape, vítám tě, díky moc za skoro 2 roky. Moc ti děkuji a moc si toho vážím. A teď počítej se mnou, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3. Ten crafting by mohl být svým způsobem lehonce předělaný Sons of Forest 2. Doufám, že bude. Takhle mě občas štve, jak něco, co děláte pořád dookola, musíte takhle 1, 2, 3, 4, 5, 6 a přesně to počítat a klikat 100krát. Že by se to dalo vyřešit nějak lépe. No, zase jsme se trošku dovybavili brněním. Zbereme další tyčinku. A pokračujem. A kudy? Tudy. Díky ještě jednou Najmi. Tak. Aha. Tak dobrý no. Tak tady máme šutry navíc. 1, 2, 3. Měli stačit, tak jako minule. To vypadá zlověstně. To je nějací bosové ty vole nebo něco. Ticho. Taký most nějaký brutální. A co to je? Kdyby nic? Kdyby nikde nic? Dole? A i doprava tady někde, ty vole, já nevím kam. Co bylo? Žili jste to? Hej. To je dost velké na to, aby... Počkat, nejsem nahoře nad tou jeskyní, kde jsem byl? Ty vole, Falko, to mi nedělej v takovém místě, teď jsem si málem cvrknul. Díky moc, no nic, jdu na kvali a závod, užijte si stream a někdy zase příště, držte palce, bolí mě zub, tak snad dojedu do konce. Taky mě včera bolel, tak snad to bude lepší, držím palce, ať se ti vydaří v kvalifikaci i v závodě co nejlíp, dej pak vědět a díky, díky moc za další příspěvek a podporu, chlape Falko, ty borec. A ti to dobře dopadne, díky moc, měj se, čau, čau, čau. A ano, přesně, ať tě to přestane co nejdříve bolet. Dámy a pánové, já nevím, ty vole. To není podle mě ta jeskyně, kde jsme byli, já nejdřív, než slezu někam od... Tak... Podívám tady. Ty mi ho hračka. Už mi chybí
Pak už mi chybí asi jenom ruka a noha. Pajsre, těžko říct, to záleží, co tě baví za žánry. To těžko doporučuje. Spousta her, ale různých žánrů, záleží, co tě baví. A někam se blížíme, už dlouho nebyl safe. A to mě děsí. Nějaký vítr nebo něco. Jsme tam! Jsme tu! A není tu safe! Dámy a pánové, podívejte se, kde jsme. My jsme na dně toho obrovského krateru, kolem kterého jsme mnohokrát chodili, nebo jsme občas v nějakých jeskyních vykoukli z těch bočních stěn. Vrať se zpátky, bylo tam oko. Hoří, přihořívá. Bude tam teda někde safe? A nebo tu bude nějaký mutant ještě? Já jsem oko sebral. Ale jako tady už se asi zpátky úplně už asi nevrátím zpátky. Já jsem tam na to oko klikl na tom mostě. No pojďme se podívat. Aha, přihořívá, hoří asi zpětně jest tak k tomu kráteru. A ne k tomu mému komentu ohledně sejfu. Co to je? To je vrtulník. Není to ten vrtulník, co jsme viděli před chvilkou na tom videozáznamu od té holčičky? Mačeta? Já mám mačetu? Na co je mi mačeta? Horší než katana, podle mě. A tak jako může se hodit? Proč ne? Bo co to je? Co to je? To jsou normální mutanti nebo to nějaký special zombík? Headshot! Můžu něco v tom vrtulníku sebrat ještě? Ty vole, já jsem tam spadl a odsaď nevylezu už asi. Ne! A do prdele. Nesnáším tohle, když prostě vývojáři takové věci nepromyslí. Nebo tak to udělám tak, aby tam prostě se nedalo spadnout, nebo když už se tam dá spadnout, tak aby se tam nedalo. Vole, protože každého, kdo tam jde, tak snad napadne, že se podívá, jestli tam nejde něco sebrat, nebo jestli to není něco důležitého. To bych mlátil normálně. Vole, tady možná se nějak prosmítnu. Vole, jsem prošel skrz texturu, ne? Já už jsem úplně někde v textuře, já už jsem úplně mimo, já už jsem úplně v prdeli. Ale možná si tu někde proskáču, nebo prolezu ven. A já jsem proskákal tou texturou. Yes. A vyplýtvalo mi to celé jídlo a žízeň. Žízeň a hlad. No jako aspoň tak, no. Pro žízení. Zombíkovi můžeme sebrat. Tohle. Kosti. Já už nemám klacky, já potřebuju teďka klacky šetřit. Jich tolik není. Navíc já budu muset udělat asi přístřešek a savenout to, protože tady není vůbec žádný přístřešek. Nebo ten stan, nebo něco. Až se tu něco dupe, ty vole. Co to je za obra? Tam je nějaký obří mutant. Já, ano Jakube, právě o tom celou dobu mluvím, že bych to strašně rád uložil, jenomže takže se nedá fejfovat ručně.
se dá ukládat jenom na speciálních místech a tady žádné takové není. A abych si vyrobil ten přístřešek, tak to mi sebere všechny klacky, které mi zbývají. A nebudu mít klacky na vyrábění ohniš, které jsou důležité v těch jeskyních z mnoha různých důvodů. Takže to je totálně v prdeli, to fakt nevím, co udělat. No ale asi to bude muset uložit, dámy a pánové. Dát si tu ten přístřešek, ty vole, já se vsadím, že já si to uložím a že tam za rohem bude stan se sejfem, ty vole. No nevypadá to, no. Já to tady budu muset asi udělat, pokud to půjde vůbec craftovat tady v tom kráteru něco. Jdeme na to. Na tu někde budou ještě klacky. Tak. Najíst se trošku. Uložit. Po dlouhé době. Ty vás, dal jsem save, ne? Dal jsem load. No a teďka, když to máme uložené. Pojďme zkusit, ty oni tam jsou dva. Používají zápalné šípy, no. No dobře, no. Já to teda zkusím. Či nějaké slepice, nebo co? Hoří, frajer. Frajer hoří. A má halou prdel. Rychlý. Já nevím, kde jsem. Vedle něho. Já tady nejsem. Ty vole. Táhněte. Táhněte ode mě. A já už nemám žádné další zapalné šipy. Tohle jim nejde utéct, tím se nedá schovat. Tady možná někde. Tady. Kamaráde, počkej. On se utopil, dement. On se utopil, dement jeden. A kde mě tady ten frár jako zkosil? Že z něho můžu něco sebrat. Nějaké brnění třeba zase. Jo. A ten druhý se tu mezi tím asi... Ten druhý už je asi... Počkej. To šlo. Ej. Ještě chlup. Yes. Pozor, tady se dá taky schovat možná. Ten vyzerá hnusně, no. Ten vyzerá. Heizrich jeden. Hnusáci to jsou. Je tu aspoň světlo, protože je den a jsme v tom kráteru, takže jde vidět. A šípů mám ještě 44, tak to je OK.
Dá se tu něco pozbírat? Klacky by to chtělo. Bylo by to klacky, kamínky asi mi nejsou k ničemu. Tuhle chvíli. No ale co teď? Dá se tu někde potopit nebo něco? Nedá, to je takové jenom jako plit. A nebo dá? Tam se dá potopit dolů, to bude asi cesta dále. Protože to vypadá, že tady nikde nic není jinak. Tak já musím najít ten svůj přístřešek a savenout to. Pokud ho najdu. Uf. Tak. To bylo drsné. To byla dneska drsná cesta. Nechoď tam zatím, dále jsou bedny. Nevím, jak to myslíš, nechoď tam zatím, dále jsou bedny. Tak mám tam jít, nebo tam nemám jít? Tady už nikde se nikam jít nedá. Takže savenu a... Já myslím, že to tak akorát vyšlo, dámy a pánové, a pro dnešek budeme mít konec. A ještě je tady Radek Rada, ahoj Péťo, ahoj lidi, tak jsem tě přece jen stihl... Stihl na chviličku, ale bohužel zrovna budu končit. Já ti moc děkuju za dlouhodobou podporu. Jednak těch 15 měsíců legendárního členství, co počítá YouTube, ale ty už jsi byl členem dříve, déle předtím, jenom se to nějak blbě tehda navázalo. Takže díky Radku, rád tě vidím zase po čase. Díky za podporu, krásný rok 23 a díky, že jsi dorazil a díky za 15 měsíců a více členství a podpory. Tak co na to říkáte dneska, dámy a pánové, co na to říkáte? Já myslím, že se můžeme přepnout. A co jsme tu dneska zvládli vlastně, no? Hodně jsme si zabojovali, pár bossů, řekněme, jsme sundali. Otestovali jsme ten nový moderní look, který je fakt super. No a pokračujeme dále, no? Možná, že příště nebo přes příště už bychom to mohli dokončit. Myslím, že se blížíme, takže jsem zvědav, co nás tam čeká a nevine. Zásoby zatím ještě jakž takž máme, takže můžeme, myslím, pokračovat, ale bude to asi těžší a těžší a těžší a těžší, takže... Takže drsné. A díky vám všem, kteří jste dorazili, kteří jste tady byli společně se mnou a doufám, že jste si to užili, samozřejmě v těch jeskyních je přece jenom asi na tom YouTube prd vidět. Už jako pro mě je to pro hráče, jako ta viditelnost docela jako obtížná, ale vidím, dá se nějak. Ale pro vás jako pro diváky na tom YouTube, když to ještě zkomprimuje tu kvalitu a podělá, tak to musí být takové ještě hororovější možná, protože vidíte ještě méně možná. Vojto, čau čau, měj se taky. Lukášovi se to líbilo super. A klip Pašíček Forest FIFA F1 hodnocení. Natočíš někdy Red Dead Redemption 2? Nejspíš ne. Hrál jsem to, takže znova už to asi hrát nebudu takže nejspíš ne, ale perfektní hra, jedna z nejlepších her, kterou jsem kdy hrál, takže byla perfektní a doporučuji každému. No, tak já bych chtěl strašně moc poděkovat všem, chtěl bych vám všem poděkovat za podporu, za příspěvky, za členství Radek Rada, Falko, Najmy, František Habada, a pak dále Tomáš Rafael, Jindra Podrázký, Honza Chládek, Storyplay, Petr Mikeska, Vojta Havel, Honza on YouTube, Nevídaný Kaktus a Lukáš Machčus. Díky vám všem, díky také novým odběratelům, pár jich tady během dneška přibylo, takže luxus. A všiml jsem si M5CZ a všiml jsem si ještě Šákul Lachmuk. Dobře, tak dám vás všech. Jakub Levý, skvělý stream a jdu se bavit na tvůj starý stream, když si hrál golf, abych se ještě pobavil, než půjdu na noční. Jo, ten minigolf, to bychom mohli zase někdy dát, tak je na to někdy přijde řada. Někdy Green Hill, to je těž super. Lukáši, je to super. Hrál jsem, paráda, je to perfektní, je to podobně jako Forest, taky takové interaktivní, že tam člověk nedělá moc věcí přes nějaké menu, ale prostě ručně pokládáte, stavíte věci, perfektní. A i zajímavý příběh a grafika, takže
je to svým způsobem podobné Forestu v některých věcech, takže super hra, Survival, doporučuji, pokud neznáte. No a Filipe, ty si dostal dáreček od právě od Jindry Podrázkého, takže gratulace tobě. Gratulace a poděkování Jindrovi tedy. No a vítej Filipe, mezi členy tedy. Teď už mlčím, loučím se, užijte si zbytek dne. Mějte se krásně a brzo to zase uvidíme. Určitě budeme ve Forestu ještě pokračovat, jsme skoro u konce, takže pravděpodobně to brzy docvakneme. No a v únoru vychází Forest 2, The Sons of the Forest, a vypadá to úplně luxusně. Takže se těším, se těším. Mějte se, naviděnou, naslyšenou.